konec roku máme jako televizní baviči samozřejmě nejraději, protože můžeme ukázat naši nejsilnější zbraň. A to je nekonečný smysl pro humor. Tak, ráda bych se tady představila panu režiséru Jamborovi. Jambor, nice. Michal Palata. Palata Michal. No, Můj tata byl Čech, tak já trošku čeština mrvě. Ale ne, mluvím bravurně. Tady jsme v zákulisí sauny. Račte se podívat. Já zapnu nejdůležitější zařízení, který pro saunu je, a to je tenhle ten stroj na výrobu dýmu. V podstatě díky tomuhle kouři jdete do sauny vždycky v docela dobrý náladě. Párkrát jsem odevřel a tam někdo ležel, no ale většinou to dobře dopadlo. Mluvil jsem dál s panem Berouskem, co všechno můžou opice umět, když něco umějí, abych tím naznačil redaktorkám, že přece tahle opička nic neumí. No a když se objevila třetí obrovská cedule, ať opička něco předvede, tak jsem úplně bezradný řekl, pane Berousku, umí ta opice něco? A on řekl, neumí. A mám pocit, že jsem pak dostal nějaký pokyn, něco ve smyslu, ať opička něco předvede. Já jsem někde čet, že byste řekl o Klausovi, že to je člověk, který umí akorát založit bankovní konto. Myslíte to? Že to tak je pořád? Já jsem neřekl, jestli to takové. Já jsem řekl, že jsem časný. Mě připomněl jednoho chlapa, co jezdil na motorce. Prahu dnes již v dopoledních hodinách navštívili zahraniční turisté. Přesný počet turistů nebyl do této hodiny zatím znám. V několika kostelích po celé republice dnes zvonily zvony. Většinou v každou celou hodinu a zejména v poledne. A já jsem Honza. A já jsem Evka. A my jsme Honza. A my jsme Evka. In style! Občas mi připadalo, že mě někdo testuje, co všechno vydržím. A myslím, že jsem vydržel dost. No, má docela dobrý takhle na zimu možná, že bych vám ji nahoře vrátil teda. Řekl jsem vám dal od sámku. No to můžete. Můj zvuky nám dobře. Že jste mohl vzít nějaký divně, kdyby jsem vám tam říkal. Tak dvojka, jo. Jo, řadit. Co? Jsem chtěla řadit ještě dříve. No bych to tam vyflákla, ale. Ne, to není. Já jsem nervózně, protože jsme byli bez kvaltu chvíli, jo. Klid, jedničku tam vůbec dávat nebude. To je jasný. A připouraď se tam, když tak dáme neudrá. Vypadá, že nejsi odvázaný, hochu. To ty nemůžeš vědět, ty chytráku. Myslíš, ono totiž moc záleží na tom, kdo tě vede, víš, hochu. Jo. Jsi nějaký neumětel nebo profi, který tomu rozumí, víš. Jo, takhle, aha. Já myslím, že končí, žurvajs, víš o to? Když se u nás hopím operou, tak jenom nožem, anebo sekerou. Jenom dlouhý noci jsou a tuhej nás. No a třeba kdybych chtěl tenhle sval, tenhle, tak co by bylo jako potřeba? Cvičit. Jsou nějaký cviky, které povedou k tomu, jak tady měl tu kostku? Jo, a co třeba? Cvičit. No ale tak jsou nějaký cviky speciální na tohleto? Jsou. To jsem rád. Tu si musím něco tady upravit malinko. Já jsem se chtěl zeptat ještě na to financování té vaší vily Elektra. On mě fouká do ucha. To on olizuje, to je v pohodě. Ježiš. Bohušu. Ty bohuši, hele, ten vožil na mě nějak. Ano, asi se mu líbíte. Se nažrala usíná zase. Ježišmarja, vy jste jmenoval tolik míst těma chlupama. No, to byste se divil, kdy vám to všude roste.